Krásný dobrý den, přátelé, vítám vás u další epizody Filmového turisty. A dnes se podíváme na film, o který si píšete snad každý týden. A to je oblíbená československá komedie Na samotě u lesa. Že bych ještě sklidil, na zimu bych prodal kravku a na jaře už nezasej. A bude toho opravdu hodně. Připravil jsem si valnou většinu těch míst, která se mi podařila vůbec najít, takže navštívíme opravdu hodně filmových lokací. A zároveň podívejte se tady za mnou, uvidíte i krásné záběry české přírody, protože řada těch lokací se nachází opravdu na moc pěkných místech. Tak pojďme na to. Úplně první filmové místo, na které se dnes podíváme, je Slavný Mlýn. Já když jsem si připravoval podklady pro tuto filmovou lokaci, tak jsem tušil, že to místo bude vypadat nejenom trošku jinak, ale že je zde docela omezený přístup. Takže nedělám si moc velké iluze o tom, že se nám povede najít přesné filmové záběry a to srovnání asi nebude úplně dokonalé. I přesto jsem toto místo nechtěl vynechat, abychom na dnešní prohlídce těch nejzajímavějších filmových lokací z filmu Na samotě u lesa měli ten seznam co nejvíce kompletní. Nám se tady líbí v dešti. Stoupne voda, pustíme si kolo. Místo, o kterém je řeč, se nachází přímo tady za mnou. Zachovalý mlýn v obci Nedvězí číslo 6, a když jsem se díval do map, tak v mapách je zanesen jako mlýn na samotě u lesa. Je to pravděpodobně soukromý areál a myslím tím opravdu areál, protože nedostaneme se o moc blíž, než se nacházím nyní. Ten celkový areál toho mlýna je oplocen, to vám během okamžiku ukážu. Jak když jsem si četl informace a připravoval podklady pro dnešní epizodu, tak jsem narazil na informaci, že ten mlýn, který známe z filmu Na samotě u lesa, je vlastně složen hned z několika mlýnů. A měly by to být pravděpodobně dva mlýny, dva exteriéry a interiéry se měly nacházet opět někde jinde, takže celkem 3 místa. Nevím, zda je to pravdivá informace, pokud máte nějaké detaily, můžete nám je doplnit dolů do komentáře. Úplně nejblíž, jak se k tomuto areálu dostanete, tak je někam sem, tady kde stojím. Za mnou můžete vidět vstupní bránu. Ten areál je docela velký a je vlastně oplocen i ten rybníček, takže aniž bychom narušovali soukromí tady toho objektu a narušovali soukromí těch majitelů, tak vám ukážu jenom záběry tady takto zvenku a uděláme si alespoň nějaké částečné srovnání s filmovými záběry. Čáp hnízdí v blízkosti rybníků. Vítám vás u nás ve mlýně. Bohužel moc lepší záběry na tomto místě již nezískáme. Já zkusím rybníček ještě obejít, ale jak můžete vidět, tady za mnou ten dřevěný plot pokračuje a já si myslím, že lepší místo prostě nenajdu. Pokud se sem vydáte, určitě respektujte také soukromí majitelů a nevstupujte na soukromý pozemek, přestože by to bylo velice snadné ten plot například prolézt. Budete-li v blízkém okolí na výletě nebo tady budete třeba projíždět na kole, tak se tady zastavit můžete, ale je to opravdu cíl na pouhých pár minut a taková připomínka filmu Na samotě u lesa, jinak vás to asi moc nenadchne. Lepší záběry, než vám ukážu, nebo lepší pohledy na tento mlýn stejně neuvidíte. Já ale věřím, že nás dneska čekají ještě zajímavější cíle. To kolo jsem dal dělat, ale vypadá skutečně jako starý, vy? Děti, to kolo je umělý. A jak jsem před okamžikem slíbil, že zkusím obejít ten areál, abychom se podívali na mlýn z trošku jiného úhlu, tak ji můžete obejít takto po této cestě a vidíte ten dřevěný plot, ten obklopuje a vlastně celý areál toho mlýna, včetně rybníčka, a my se podíváme asi na nejlepší pohled, který jsem tady našel na mlýn, včetně rybníka, který k němu takto hezky náleží. Myslím si, že je to velice hezký pohled, ale samozřejmě konkrétní srovnání s filmovými záběry možné není a my se tímto pohledem na ten mlýn s touto filmovou lokací vlastně rozloučíme. Místo je to velice hezké, mně osobně se líbí, ale samozřejmě úplně nás nemůže uspokojit ohledně toho, že bychom si srovnali konkrétní filmové záběry s tím, jak je známe z filmu a samozřejmě realita, jak je to tady po několika desítkách let. My se přesuneme na další místa, čeká nás toho ještě hodně, nikam neodcházejte a sledujte tady video na kanálu Filmový turista. Já jsem se od té předchozí filmové lokace, to znamená mlýn v Nedvězí, přesunul asi o 40 km do obce Svatý Jan. Pozor, není to Svatý Jan pod Skalou. A obec můžete vidět za mnou a právě teď se nacházím na žluté turistické značce, a tady je třeba na tom stromě a zároveň pro zajímavost tedy jenom uvádím, že tady prochází poutní cesta Blaník Hříb. Nás bude zajímat něco jiného. My se tady v této obci podíváme například na hřbitov, také prozkoumáme hostinec nebo místo, kde měl děda Komárek rvačku a teďko se ale zaměřím na les, kde byly hlavičkovy na houbách. Dobrý den. Dobrý den. Na houby se musí vyrazit dřív.
Někde tady za mnou, jak jsou ty stromy, tak to měl být les, kde byly lavičkovy na houbách. A já se pokusím samozřejmě to místo najít, a než tam dojdu a najdu to pravděpodobné místo, tak se pojďme říct ještě některé zajímavosti o filmu, ať jsme trošku v kontextu. Film Na samotě u lesa byl natočen v roce 1976 a režisérem byl Jiří Mencel. Scénář Ladislav Smoljak a Zdeněk Svěrák, a ty nejenom ten scénář napsali, ale samozřejmě se v tom filmu objevují. Abychom ten kontext a informace měli úplné, tak ještě zmíním některé filmové postavy. Olda Lavička, to byl Zdeněk Svěrák, děda Komárek, skvělý Josef Kemr, Věra Lavičková, Daniela Kolářová, Lorenz, František Řehák a dále ještě zmíním herce, jako byl Ladislav Smoljak, Oldřich Vlach, Naděja Urbánková, Míla Myslíková a nebo František Kovářík. Místo, které vám chci právě teď ukázat, to je ten les, kde byly lavičkovy na houbách. Jestli nevíte, o jakou scénu se jedná, tak je ten nejvyšší čas, abychom si ji připomenuli. A vošálík je kdo? Pošťák, toho vy ale nemůžete znát. Původně jsem si myslel, že se mohlo natáčet někde tady, ale když se přesunu tímto směrem, tak v porovnání s tím filmovým záběrem nám vychází lépe tady tento ostrůvek s tím lesem, a protože když jsem byl tímto směrem vlevo, tak v pozadí by byla vidět vesnice a ta ve filmu vidět nebyla. Takže myslím si, že spíš se natáčelo někde tady, kde se teď nyní nacházím, ale realita je taková, můžete se podívat, jak vypadá ten okraj lesa v současné době. Tady je opravdu neprostupné houští, takže tam se já do toho nedostanu. Pojďme si tedy udělat srovnávací záběr z toho, co je v současné době možné natočit. Když my si zase rádi přispíme. Vím, já jsem vás viděl. Viděl? No, jen tak jsem nakouk. Další místo tady na Svatém Janu, na které se podíváme, se nachází pouhých pár stovek metrů od toho místa, kdy jsme před chviličkou byli, a já jsem si ji pracovně nazval jako Výhled a zmije. Pojďme si tu scénu připomenout. Přátelé, další filmová lokace Pokořena. Tady si myslím, že zklamaní určitě nebudeme. Podívejte se za mnou, tady je Svatý Jan, a jak jsem úvodem, a když jsem přijel do této vesničky, šel tady po této cestě, po té žluté turistické značce, tak se otočím a vrátil jsem se zpátky k té kapličce, a nás bude zajímat celkově ten pohled tady tímto směrem, a to je ta scéna, kterou hledáme. Ještě vám ukážu pohledem první osoby, jak to tu skutečně vypadá. Toto je obec Svatý Jan, tam pravděpodobně necháte auto, tak jako já, je tam parkoviště u hřbitova. My se na ten hřbitov podíváme, protože tam se také natáčelo. Tady vpravo, to je ten lesík, na který jsme se dívali před chvílí, ale dívali jsme se z druhé strany, a tady ta cesta, po ní vede žlutá turistická značka, takže tu nemůžete nějak minout. Podívejte se ještě doleva, jaké jsou tady krásné výhledy, o to vás nechci ochudit, ale my se nyní zaměříme tady na tu kapličku a podíváme se na to konkrétní srovnání s filmem. Tak co na to říkáte? Jak se vám toto místo líbí? Já mám docela radost, protože tady se toho opravdu moc nezměnilo. Ty stromy jsou úplně stejné, jsou na stejném místě, akorát kmeny zesílely a vyrostly. Kaplička, ta tady také zůstala. Nemá žádný název, v mapě je zanesena jako výklenková kaple. A ten pohled na tu krajinu si myslím, že se vlastně taky tolik nezměnil. Napište mi do komentáře, jak se vám tady toto místo líbí. 2 ze 4 míst tady ve Svatém Janu máme za sebou. Já se vracím zpátky do obce, která se nachází jenom pár set metrů za mnou, a chci vám ukázat, jak to vypadá na hřbitově a další místo, kde se natáčelo. Přátelé, pokud máte pocit, že se během natáčení tady ve Svatém Janu něco změnilo, tak máte pravdu, ten pocit je správný, nezměnilo se pouze počasí. Já jsem se sem vrátil po týdnu, protože při tom prvním natáčení mě zasíhla bouřka, docela silný déšť, takže nebylo možné tuto epizodu dokončit. Takže pokračujeme po týdnu, kdy tomu počasí skutečně přeje. Další místa, na která se nyní podíváme, se nachází tady v centru obce Svatý Jan. Tady, jak jsem říkal, když se podíváte za mnou, tak to je, řekněme, vlastně takové asi centrum nebo náves. Ta obec je opravdu maličká, tady pravděpodobně necháte automobil, když přijedete, a my se zaměříme tady na to místo, to prostranství před hřbitovem. Tam vlastně byla potom i rvačka dědy Komárka, pokusím se ta místa opět najít a podíváme se tady na hřbitov, protože tady se právě taky natáčelo.
Přátelé, tak jak jste právě teď mohli vidět, navštívili jsme všechna místa tady na Svatém Janu, kde se natáčel film Na samotě u lesa. Já mám velikou radost, protože jsme se dostali i na ten pozemek, samozřejmě se svolením majitelů, kde se natáčela Rvačka dědy Komárka. Byl to bývalý hostinec, oni sami jsou pamětníci toho natáčení, řekli mi velice zajímavé informace a zavzpomínali na tento film, ale nechtěli být součástí tohoto videa, což samozřejmě plně respektuji. Já se s vámi loučím tady ze Svatého Janu a podívejte se na tu krásnou vyhlídku. Tady vlastně všude jsme byli, tam jsme ta místa prozkoumali. Stojím tady přímo před kostelíkem, takže až se vydáte po mých stopách, určitě tady svatý Jan za tu návštěvu stojí. A vy nikam neodcházejte, protože nás čeká ještě další dlouhý seznam těch míst, která dneska musíme prozkoumat. Další filmová místa budeme hledat v obci Ohrada a je to asi 17 km od svatého Jana, takže přesun netrval dlouho. A podíváme se opět na scény, které se tady natáčely. Pojďme si tu první připomenout. Přijďte někdy na kafe, pokecáme! První místo, na které se společně podíváme tady v obci Ohrada, se nachází pod tímto kopcem. Je to místo, kde šel Olda lavička s rezervou a musím vám ještě ukázat tuto nemovitost, tento dům, protože to byl zrovna ten dům, který se stavěl a kde byly trošku komplikace s těmi původními obyvateli. Pojďme si tu scénu připomenout. No když je tam voda, on se víc bojí. Já jsem měl velké štěstí a potkal jsem majitelku tohoto domu. Toho domu, který můžete vidět za mnou. Zavzpomínali jsme na film Na samotě u lesa, upřesnila mi některé lokality, kde se tady natáčelo a jak sama zavzpomínala, tak ten dům, který tady v současné době stojí, tak je úplně jiný, než se ve filmu vlastně stavěl. Takže to místo se dost proměnilo. Co zůstalo docela podobné nebo stejné, tak je pohled tady na ten kopec. My si během okamžiku uděláme srovnávací záběry. Najít ten správný a úplně přesný úhel je docela těžké s ohledem na možnosti mé kamery, ale někde tady v těchto místech tudy pokračoval Olda lavička s tou rezervou. A co tady je na první pohled stejné, tak je vlastně pozůstatek nějaké kamenné zítky nebo takového kamenného opevnění. To si myslím, že se nezměnilo, ale samozřejmě pohled tady tímto směrem trošku pozměňuje ta vegetace. Ve filmu Olda lavička přicházel tady odsud a podívejte se, jak v současné době vypadá ten dům a potom pokračoval tímto směrem tady do toho kopce po té cestě. Pokud se pak ještě podíváme na ten dům, který tady v současné době stojí, tak si všimněte, že vlastně dispozičně neodpovídá tomu, co bylo ve filmu. Dobrý den. Tyhle lidi je lepší držet si od těla. Jen ho nechte. Přestože je obec Ohrada opravdu malebná vesnička a nachází se v krásné přírodě, tak musím říct, že mě to tu trošku zklamalo. S ohledem na filmová místa, která hledáme, tak nás to tu prostě zatím neuspokojilo. Já jsem opustil obec a vydal jsem se na takovou louku. Ta samotná obec s kostelíkem je za mnou, to můžete vidět. Je tady krásný výhled. Ale proč jsem tady? Chci najít cestu, kde vlastně ujel ten zedník Lorenz a byl tam i právě výhled tady na tuto obec. Doufám, že se mi to povede, protože podle map jsem asi pár desítek metrů od toho místa, kde se natáčelo, ale nedokážu si zatím představit, že se mi to místo povede najít a nic nenasvědčuje tomu, že tam ta cesta ještě pořád je.
Najít to místo nebude tak snadné, jak jsem si myslel. Musím tady obejít různé porosty, křoviny, něco je úplně neprůchozí. Ale co vám chci ukázat, je ten neskutečně krásný výhled. Podívejte se na to, to je paráda. A nejenom krásný výhled, ale máme tady, řekl bych, i docela pěkné houby. Houby sice vypadají lákavě, já nejsem ekolog, takže si je netroufnu sbírat. Řekl bych spíš, že to bude bedla zahradník, která úplně a pro to jídla vhodná není, ale čím si jsem skoro jistý, tak je, že jsem na správné stopě. To znamená, tahle ta cesta, která se nachází za mnou, to by mohla být ta cesta, kde se natáčelo. Takže mi dejte ještě chviličku, já zkusím najít přesnou lokaci. Film Na samotě u lesa patří mezi ty nejoblíbenější naší československé kinematografii vůbec. A proč je tak úspěšný, proč je tak oblíbený? Možná je to dáno tím, že je to film ze života. Ladislav Smoljak a Zdeněk Svěrák vlastně scénář psali na základě svých skutečných zážitků, co prožili na chatě nedaleko Letče nad Sázavou. Místo jsem tady opravdu řádně prozkoumal a snažil jsem se podle všech možných indicí a nápověd určit přesné místo, kde se nacházel ten stoh, kterým pan Lorenz projel, a ten mohl být někde tady. Snažil jsem se to určit podle informací, které jsou na internetu, ale také podle informací od místních, že se to opravdu natáčelo někde tady v těchto místech. Jak můžete vidět ty stromy, tak vegetace se samozřejmě proměnila. Vypadá to tady už trošku jinak a ten pohled na tu vesnici je taky trošku jiný. Pokud mám ty informace správné, tak ten stoh měl být někde tady. Někde tady se natáčelo, protože v pozadí byla vidět tato nemovitost. A je to na základě informací, které mi tady řekli místní a i na základě toho, co jsem našel na internetu. Jsem trošku zklamaný z toho, že tady se nám asi nepovede udělat moc pěkné srovnání s těmi filmovými záběry a tou realitou. Ale musíme brát v potaz to, že příští rok to bude 50 let od natočení filmu Na samotě u lesa a s tím se samozřejmě logicky pojí řada změn, včetně té krajiny a včetně těch obcí. Ve filmu je krátký pohled na cestu, kterou přejel pan Lorenz, a potom už někde tady dál by potom měl být vlastně ten stoh, kterým projel. Teoreticky by to mohla být tato cesta, ale nejsem si vůbec jistý. Vypadá to tu samozřejmě docela jinak. Myslím, že budu mít práci. Ještě mám uložené jedno místo tady v obci Ohrada, na které se během okamžiku společně podíváme, ale jsem trošku skeptický, protože zatím se nám tady nějaké pěkné srovnávací záběry vlastně nepodařilo udělat a vypadá to tu o dost jinak. Ono je to dost zarostlé, ale skrz ten strom možná uvidíte kamennou zítku a je to ta cesta, která se svažuje dolů do obce Ohrada a dávalo by to i smysl, protože pro tvůrce by to bylo jednoduché. Ta cesta se svažuje dolů, takže by opravdu pan Lorenz na tom vozíku jel dolů samospádem. Jedna alespoň částečná srovnávací scéna, tak je, jak pan Lorenz jede kolem té kamenné zítky, to by mohlo být teoreticky tady v pozadí je les, ale to všechno je zarostlé, takže to v současné době nevidíme tak, jak tomu bylo ve filmu. Přátelé, tak to byla obec Ohrada, tady se film natáčel, ale můžete sami vidět, jak to tu vypadá takřka po 50 letech. My se přesouváme dál, pokračujeme, čeká nás to ještě hodně, tentokrát to bude obec Radešice. Chčije a chčije. Ještě malé upřesnění, jak jsme byli v té obci Ohrada, tak kostelík už se nacházel ve vedlejší obci a ta se jmenuje Obděnice, tak abyste si nemysleli, že to byla jedna velká obec. Takže Ohrada a Obděnice. 9 kilometrů, tak dlouhý byl přesun do obce Radešice z té předchozí obce Ohrada a my se nyní podíváme pravděpodobně na ta nejzajímavější místa z filmu Na samotě u lesa. Určitě vás zajímá, jak vypadá ta slavná chalupa a my hned začneme tím prvním místem, které můžete vidět hned za mnou, a je to vlastně zvonička, která byla ve filmu vidět při klekání. Další místo, které jsem pro vás chtěl najít, tak se nachází někde tady v těchto místech za mnou. Přestože jsem měl podle podkladů docela přesné souřadnice, nepodařilo se mi najít uspokojivé místo, kde by ten výhled odpovídal tomu, jak je to ve filmu. A tak jako tak, mělo to být někde tady nahoře, a v té scéně se vlastně dívali dolů tady pod nás, kde se vybírali případnou chalupu, která by se jim mohla líbit. Tak jak pak by se vám líbila tamhle ta naproti pod lesem? Ta by byla do podzima k mání.
Abyste měli ještě představu, jak to tu v současné době vypadá. Je to tu velice zarostlé a ten pohled, který já jsem chtěl najít, tak měl být někde tady v těchto místech a dívali bychom se dolů na obec Radešice. Ale bohužel jsem to nenašel jsem to místo, které by podle mě odpovídalo tomu, kde se ten film přesně natáčel. Ale aspoň takto vidíte, jak to tu v současné době vypadá. Samozřejmě vegetace se hodně změnila, je to tu dost zarostlé, ale příroda je tady opravdu kouzelná a krásná. Tady v Radešicích, tady dole pode mnou, jsou další filmová místa, na která se během okamžiku podíváme. A samozřejmě již brzy navštívíme i místo, kde se nachází ta slavná chalupa. Pokud budete tady v Radešicích, tak ta místa jsou velice blízko u sebe. Já jsem začal u Zvoničky, zároveň u té Zvoničky je i místo, kde se natáčela návštěva v Ouměřicích. To je přímo hned u sebe, to jsou opravdu desítky metrů. A na návsi, kde jsme byli před chviličkou, tak tam se vlastně stavěl Kosův dům. A asi pouhých 500 metrů od té návsi se nachází chalupa na té samotě, kam se půjdeme za chviličku podívat. Já se přesouvám na místo, které nás zajímá asi úplně nejvíc, a to je ta konkrétní chalupa, od které jsem asi pouhých několik set metrů. Ale narazil jsem ještě na místní obyvatelku, velice milá starší paní, které tímto děkuji za informace, a ta mi upřesnila, že tady někde teďko, kde stojím, tak tady se herci procházeli a tady byl ten výhled na obec, která je za náma. Ale podívejte se, jak to tu v současné době vypadá. Je to tu dost zarostlé, takže tu konkrétní porovnávací scénu dělat nebudu, nemělo by to smysl, protože bychom vlastně vůbec nic neviděli. Ale ten výhled je vlastně podobný tady tímto směrem, takže nebude to úplně originální místo, ale já vám ten výhled ukážu během okamžiku. Pojďme se podívat na ten výhled, o kterém jsem mluvil. Tady tudy tou cestou vede zelená turistická stezka. Tudy půjdete do obce Radešice, jsou to asi 3 minutky, je tam ta Zvonička a když se otočím, tak ta zelená turistická stezka pokračuje právě tady touto cestou a během pár minut dojdeme k chalupě, která nás zajímá úplně nejvíc. Ale já vám chci ještě ukázat výhled tady na tu krajinu. Podívejte se, jak to tu vypadá krásně. A ten samotný výhled, o kterém jsme před chvílí mluvili, tak byl vlastně tímto směrem. My se samozřejmě nacházíme o několik desítek nebo stovek metrů a vedle a jsme trošku níž, ale to je ten výhled, o kterém byla řeč. Takovouto cestou se dostanete k chalupě, kde bydlel děda Komárek. Sem se jen tak autem nedostanete a je tady opravdu klid a je to vlastně samota, tak jak to v tom filmu skutečně bylo. Věděli jste, že Josef Kemr, který ve filmu hrál důchodce dědu Komárka, tak měl v té době pouhých 54 let? Na zimu bych prodal kravku a na jaře už nezasejí. Ta cesta, kudy procházím, tak mi spíš připomíná film Pán prstenů, než film Na samotě u lesa. Ale ten objekt, který hledáme, tak můžete vidět přímo tady za mnou skrz ty stromy. Jsme tady. Úplně první pohled, který se vám naskytne při chůzi po této zelené turistické značce, tak bude přesně tento. Uvidíte chalupu, která se ale vymyká tomu, jak jsme si ji možná představovali z filmu, nebo jak si ji pamatujeme. Podívejte se, žádná rozpadlá nemovitost, žádný zanedbaný pozemek, naopak všechno udržované, moderní, pěkné. Nevím, jestli se dostaneme blíž, nevím, jestli bude možné udělat nějaké konkrétnější srovnávací záběry, ale každopádně tohle je ten první pohled, který se vám naskytne. Zatím jsem obešel nemovitost ze všech stran. Z jedné strany jsou pastviny a z druhé strany je sice přístupová cesta, ale nenarazil jsem na živou duši, přestože tam mají majitelé automobil, a tak jsem na nikoho nenarazil. Mně se nechce úplně tam natáčet, procházet tam kolem té nemovitosti, protože když tam není plot, tak je to samozřejmě logicky soukromý pozemek a nechci nějakým způsobem narušovat soukromí těch majitelů. Takže zkusím to tu ještě prozkoumat a pokud bych na majitele narazil, tak se jich zeptám, jestli mi umožní tam natočit některé záběry. Tak přátelé, narazil jsem na pana majitele, ten svolil krátké natáčení, takže udělám pár záběrů. Nebudu se tady soustředit na konkrétní srovnávací scény, na to není úplně čas a prostor, nechci tady zbytečně zaslánět, ale abyste měli představu, jak to tu vypadá, tak se na to pojďme podívat.
Skoro závidět, viď, Radíme? Přátelé, mám velikou radost, že se mi podařilo zastihnout pana majitele této nemovitosti a musím se s vámi podělit o některé informace, které mi řekl. Sice si nepřál být na videu, ale řekl mi některé zajímavosti. Tu nemovitost koupil a jejím vlastníkem už nějakou dobu a v té době, když ji pořídil, tak vypadala ta chalupa jinak než ve filmu. Už měla za sebou nějaké pokusy o rekonstrukci, ale bylo to prý docela sfušované a ta nemovitost byla celkem opuštěna. Nikdo o ní neměl úplně velký zájem, takže si ji vlastně takto zrekonstruoval a jak jste mohli vidět na videu, tak samozřejmě s tím, co známe ve filmu, se to už nedá úplně porovnávat. Já jsem tam nedělal klasické porovnávací záběry, tak jak známe, protože pan majitel tam odpočíval, relaxoval a nechtěl jsem ho zbytečně zdržovat, ale pro představu si myslím, že nám to stačí a myslím si, že můžeme být opravdu velice rádi za takové exkluzivní záběry. Mluvil jsem s panem majitelem také o přístupnosti této nemovitosti a jak často tam někdo chodí a chce si to místo připomenout s ohledem na film Na samotě u lesa. Říkal, že moc často ne a zatím tam vlastně nedal ani žádnou ceduli, ta nemovitost není oplocená, je dobře přístupná z té zelené stezky, po které nyní jdu, ale prosím, respektujte soukromí a určitě tam neobíhejte kolem domu a nefojte si to, pokud nebudete mít žádné svolení. Pokud mě sledujete pravidelně, tak víte, že respektuji soukromí těch majitelů a přestože taky chci získat pěkné záběry a ideálně ten záběr, jako to bylo ve filmu, abychom si mohli udělat přesné srovnání, tak tady na to si dávám pozor. Buďme k sobě prosím ohleduplní, protože to není potom příjemné nikomu a samozřejmě i ti majitelé udělají potom všelijaká opatření, abychom se na ta místa už podívat třeba vůbec nemohli. Dnešní natáčení se skutečně povedlo a já jsem měl štěstí na to, že jsem potkal skvělé lidi. Tímto jim všem velice děkuji, protože bylo to zajímavé, bylo to poučné a akorát je škoda, že nikdo z nich neměl zájem se o ty své vzpomínky podělit do kamery, ale já to plně chápu a respektuji. Tato epizoda ale ještě nekončí, tak nikam neodcházejte, protože nás čeká ještě jedno filmové místo. Počkejte, kdy to bylo? To bylo minulou válku. Poslední filmové místo se nachází v takovéto nádherné krajině, takže to jsem si nemohl nechat ujít. A je to filmový záběr, který je naopak na začátku filmu. Pojďte se na něj podívat. No a přátelé, je to právě toto místo. Možná obyčejná zatáčka, ale mně se líbila v tom filmu. Už když jsem ji kolikrát sledoval, tak jsem si říkal, kde se to natáčelo, takže jsem musel toto místo navštívit a najít. A právě teď jsem tady. Ale jak to bývá už v této epizodě, v té dnešní epizodě zvykem, tak nebudeme mít úplně dokonalé podmínky, protože filmaři natáčeli někde tady za mnou. Tady, jak můžete vidět, ty stromy, tak hned se to zvedá nahoru. A ten pohled, který známe z filmu, úplně nezaručuje, že se mi povede právě teď najít. No, ale filmaři si myslím, že použili místo tady někde, tady mohla být kamera. Podívejte se, tady ten svah se hned zvedá nahoru, no jenomže já bych tam klidně vylezl, to není problém, ale nebudeme mít stejný pohled, jako tomu bylo ve filmu. Takže srovnávací záběr jenom takto, jak mi to ta vegetace tady umožňuje. A to bylo úplně poslední filmové místo z komedie Na samotě u lesa. Jak se vám to dneska líbilo? Napište mi dolů do komentáře, co vás překvapilo, co vás třeba nějakým způsobem šokovalo, pobavilo, anebo co vás zklamalo. Já musím říct, že ten výlet stál za to, přestože jsem jej musel absolvovat na dvakrát ohledně nepřízně počasí, tak to vůbec nevadí. Myslím si, že se to povedlo maximálně
jak jen to šlo. Co se týče těch filmových míst, musím říct, že některá ta místa se proměnila už natolik, že bych se na ně znovu asi vydávat nemusel. Ale naopak třeba ta chalupa, kde jsme byli, kde bydlel děda Komárek, tak za tu návštěvu stála a jsem rád, že jsme se tam mohli podívat. Pokud máte jakékoliv tipy na další filmy, napište mi je také do komentáře, nebo můžete použít třeba můj e-mail. Nezapomeňte tento kanál také odebírat. A pokud se vám video líbilo, dejte palec nahoru a napište komentář. Filmového turistu najdete také na Instagramu, Facebooku nebo TikToku, tak se tam také podívejte, můžeme být v kontaktu. Budu se na vás těšit opět brzy, tady na kanálu Filmový turista, tak na to nezapomeňte. Dávejte na své pozor, opatrujte se a brzy na viděnou, přátelé. Ovšem chalupa, to už je dneska těžká věc, sak na ryby, koš na raky.